Pokud jste se právě nacpali těžkým jídlem a chystáte se zalehnout do teplé postele s plným a sytým břichem, dávejte si pozor na nevítané hosty, kteří vás nepozorovaně sledují. Pokud se rozhodnete spát, nepokládejte se na záda, i když vás vaše plné břicho pravděpodobně přinutí dělat opak. Pokud vezmete tato upozornění na lehkou váhu, můžete se v noci probudit a zůstat paralyzován bytostí, která vás chce v tomto stavu vyděsit či dokonce zabít. Její jméno je Pisadeira. Bytost, která se přišla nakrmit vaším strachem. Všichni jste už určitě slyšeli o staré známé spánkové paralýze. Spánková paralýza se popisuje jako spánková porucha, která se projevuje u každého trochu jinak. Přesto mezi shodné znaky patří především charakteristická strnulost a velký děs. Intenzivní strach, jaký jste ještě nezažili. Dochází k ní nejčastěji po usnutí, tedy v době, kdy přirozeně nastává přechod mezi jednotlivými stavy vědomí, čili mezi bdělým stavem a spánkem. I když jejíž spánková paralýza spolu s jejími příčinami a průběhem víceméně pochopena, v jistých částech Brazílie mají na věc své vlastní a poměrně podivné vysvětlení. Podle něj lze v spánkové paralýze dokonce zahynout. Pisadeira je většinou popisována jako velmi hubená, kostnatá žena s krátkýma nohama a rozcuchanými dlouhými vlasy. Má velký, zahnutý a špičatý nos a široké červené oči. Její prsty jsou údajně dlouhé a tenké s obrovskými žlutými nehty či drápy. Pisadeira má ostré zuby a vnitřek jejich úst je prý zbarven zeleně. Popis Pisadeirina vzezření je sám o sobě děsivý, avšak její hrůzostrašný chichot a smích je tím, díky čemuž tato bytost vyčnívá z davu obyčejných strašidel. I když ji někteří popisují jako tichou, mnozí, pravděpodobně ti, kteří její noční strašení přežili, tvrdí, že pokud si vás vybere, můžete slyšet její volání, pronikavý a hrůzu nahánějící smích. Oběťmi jsou většinou ti, kteří si dopřáli pořádné těžké jídlo a cítí se ospalí. Pisadeira, která je pozoruje ze střechy a podkroví, si toho všimne a ví, že tato osoba bude mít v noci velmi hluboký spánek a hlavně bude spát břichem vzhůru. Pisadeira vstoupí do místnosti, vyleze na postel a posadí se na hruď své oběti. Následně tlačí nebo dupe po hrudi a po břiše, čímž způsobí přerušení dýchání a pomalé dušení. Pisadeira by vás mohla jednoduše udusit svým silným sevřením, avšak ve skutečnosti vás chce tato zlověstná bytost probudit. Když nakonec otevřete oči, jste od strachu paralyzován a nemůžete se pohnout. Vy, jen vy, můžete vidět a slyšet, co se v místnosti ve skutečnosti děje, ale jste úplně bezmocný a nemůžete udělat opravdu nic. Můžete se snažit pohnout rukama, nohama, rty, avšak tělo vás neposlechne. Váš narůstající strach a bezmoc Pisadeiru jen posílí. Následovat mohou dva scénáře.
Buď bude toto pomalé a hrůzostrašné mučení pokračovat, dokud naposledy nevydechnete a nestanete se další obětí nevysvětlitelné smrti, nebo vás Pisadeira opustí. V takovém případě se vaše tělo brzy probere a na celý horor vám zůstanou jen velmi nepěkné vzpomínky. Za předpokladu, že jste její útok přežili, můžete cítit úlevu, ale štěstí ve skutečnosti není na vaší straně. Pisadeira se v budoucnu vrátí a pokusí se vás ještě více vystrašit. Brána do jiných světů. Spánková paralýza se v minulosti vysvětlovala různě, ať už šlo o posedlost zlými duchy nebo čarodějnicí, zabírala modlitba nebo vědomá snaha o okamžité probuzení. Někdy pomohlo i přemístění postele, protože k paralýze docházelo třeba jen na konkrétních místech, například tehdy, když člověk spal mimo domov. Z ezoterického pohledu mohou být halucinace během spánkové paralýzy skutečnými věvy, neboť při tomto stavu dochází ke změněnému stavu vnímání. Citlivější jedinci, mladí lidé nebo lidé ovlivnění návykovými látkami se mohou velmi snadno dostat do kontaktu s různými bytostmi nebo duchy. Takto je též možné vysvětlit paralýzu na jiném místě než tam, kde člověk běžně usíná, protože se zohledňuje vliv geopatogenních nebo psychosomatických zón. Jedná se tedy o místa, na kterých se obecně špatně spí, protože jsou zde přítomny různé nežádoucí energie, ať už kvůli spodním proudům, nebo třeba proto, že zde někdo například tragicky zahynul. V neposlední řadě je spánková paralýza předstupněm lucidního snění a astrálního cestování, při němž ve spánku duše opouští tělo a cestuje na libovolná místa. K těmto jevům dochází v průběhu REM spánku, mozek je tedy plně aktivní a snění je proto vědomé. Možná už se vám někdy stalo, že jste si ve snu uvědomovali, že spíte a zkoušeli jste létat nebo navštěvovat různá místa. Někteří lidé popisují, jak jejich snové tělo z výšky zhlíží na fyzické tělo, které vidí spát v posteli. Po překonání strachu a strnulosti je možné někdy k takovému stavu dojít. Tak a toto je konec videa. Já děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.